Troufám si tvrdit, milí posluchači, že jste všichni minimálně zaregistrovali knihu, která se jmenuje Prvok šampon tečka a Karel. Po delší době, poměrně nedávno, byl podle té samé předlohy natočen film. Oba dva počiny zaregistrovali obrovský úspěch a oba dva počiny má na svědomí spisovatel, režisér a dramatik Patrik Hartl. Už když psal svou první knihu, tedy Prvoka, tak věděl, že jednou napíše příběh o jejich spolužačkách. No a tak se taky stalo. Po 12 letech nedávno vyšla kniha Gazely a její autor sedí v tuto chvíli právě přede mnou. Spisovatel Patrik Hartl, dobrý den. Dobrý den, dobrý den. Stával jste i dnes 5 hodin ráno? Ne, dnes jsem vstával 4:10. Skvěle, co jste dělal? Čuměl jsem do blba. Zaskočilo mě to, že je 4:10. Nic jsem nepotřeboval. Nebo... Ne, už jsem neusnul. To většinou tak je. Já jsem, myslím si, že mám v sobě teďka nějaký vnitřní neklid, a protože vlastně neřeším žádný akutní problém, ale přesto každý den se probudím po 4:00 a no tak potom jako dělám, vyřizu maily, nebo jako tak já dostávám denně třeba 2 maily, jo, jako ne moc. Takže v 4:30 je hotovo. Jo, z toho jeden ten mail, to je Ferman z divadla, takže ten se mi v zásadě netýká. Na ten se neodepisuje. Na ten se neodepisuje. Takže mám hned hotovo, ale nějak jsem se tak jako... Přidil myšlenky. Ne, mě nic nenapadá takhle brzo ráno. Mm-hmm. Takhle brzo ráno mám jenom drobné návaly sebelítosti, proč jsem se probudil tak brzo. Mm-hmm. Jakože ostatní lidi, třeba moje dcera, ta úplně v pohodě spala do 7:00. Jo, já jsem s ní teďka sám doma, protože moje žena odletěla s mým synem na Sokotru, to je u Afriky takový ostrov, divoký, kde není signál ani elektřina, takže nevolaj, což poprvé v životě mi přišlo jako líto, protože... A nemáte strach? Já jsem zvyklý, ne. Nemáte to nemám, o ní nemám. Strach? Můj syn je strašně zdatnej, udatnej, ale já jsem zvyklý vlastně, že moje žena mi volá třeba 10x denně a vlastně mi to teďka chybí, jako že nevolá a že jí nemůžu říct třeba, jak Aja vstávala do školy, nebo tak jako s ní něco sdílet, to je zajímavý. A až přijede, tak si myslím, že to zase přejde tady toto a že hned budu jako naštvaný, že mě tady nechala tak dlouho samotného, takže když ona přijde, tak nakoupí jenom to, že jsem naštvaný, že mě tady nechala tak dlouho samotného a už nenakoupí to, že mi bylo líto, že jsem s ní nemohl mluvit. Nad tím jsem mimo jiné teda vlastně přemýšlel ráno, že bych to měl nějak zvládnout emocionálně a nějak dospěle jí nabídnout tu lásku nebo to, že mi chyběla, že bych jí to měl zkusit rychle říct, než začnu vyčítat, co všechno jsem musel sám zvládnout, když to nebyla. No. Tak já doufám, že se vám to povede. Věřím tomu, určitě si budeme za chvilinku povídat i o gazelách. Dnes se spisovatelem Patrikem Hartlem nakousli jsme už gazely a nakousli jsme také vaši ženu. Vnímáte vy vaši ženu jako gazelu? Jako někoho, kdo je prostě, nebo pro mě to tak je, že to je někdo atraktivní, vysoký, krásný, kdo prostě přijde do místnosti, všichni se otočí. To je pro mě gazela. Když se to řekne o ženě tedy. Jo, ona je krásná. Moje žena je čím dál tím hezčí, jak stárne. A to říkám jako ne jako bon mot, ale ona jako nezačala zase nějak jako hvězdně. Ona nás neslyší, takže to je dobře. Ona nás neslyší, ona to poslouchá, ona moje rozhovory neposlouchá, ale ne, když jsem s ní začal chodit, tak byla nenápadná, taková myška vlastně, jo, ne povahově, ale jako vizáží. A mě na ní zaujalo, jak jsme si spolu povídali, to bylo strašně hezký. To mě přitahovalo mnohem víc, než ta vizáž. A postupně normálně jsem zjistil, že jsem vyhrál v loterii, protože ty ostatní holky, které měly nádhernou, jako jemnou pleť, ty už po 40 jsou v háji a vypadají hůř než ona, která vypadá jako čím dál tím jako opravdu jako vitálněji a je to radost vedle ní existovat, akorát, že jí přestávám stačit, jsem jako vlastně třeba šedivým, to není nyní poznat, protože si barví vlasy, že jo? To děláme všechny. A jsem takovej jako skornatělejší než ona. Ona je aktivnější, má víc energie a já, a taky třeba pohybově je zdatnější než já, což teda
se úplně obrátil, protože já jsem hrozně moc sportoval a všechny sporty jsem postupně opustil a už jenom sedím u notebooku a píšu. A teďka, když prostě rychle zvednu ruce, tak omdlím, jo, musím pomaličku všechno, jo. Takže teďka jsem začal cvičit, abych jí jako stačil, protože cítím, že začínám v té atraktivitě tahat za kratší konec. A jak cvičíte, co děláte? Je to spíš kardio nebo posilujete? Takový holčičí pilates. Holčičí pilates a ještě zkombinovaný. Včera mi právě má trenérka řekla, že to, co dělám, je taková kombinace holčičího pilates a rozcvičování důchodců, kteří nejsou zvyklí, že některé svalové partie vůbec mají, takže jsem na tom podobně. No je to zároveň srandovní a zároveň trochu smutný to moje cvičení, ale já to zvládnu a do léta budu tygr. Mm-hmm. Vy jste teď ale v tom ženském světě vlastně už dlouho, tak se vám možná nechce ven, ne? Proto to ženské cvičení. Mně to vyhovuje. Mně vyhovuje jemnost. Já nemám rád řvaní účinek. Mně to přijde nějaký jako stupidní, ale ta harmonická péče o tělo spojená s nějakým jako dobrým pocitem, že jsem opečovanej nebo že věnuju pozornost svým končetinám, to je vlastně takový jako chlácholivý a je to vlastně spíš ženský, než není to výkonnostní. Já nechci podávat žádný výkon, já jenom chci neomdlít, teda když zvednu ty ruce. A tak v tomto možná jako ženský je, že to je takový jako jemnější, to mi vyhovuje. I si pouštíme takovou hudbu, jo. Je to dobrý, já jsem jako spokojený, že se mi někdo jako věnuje. A na konci se dá hezky i spát při té meditaci, že? To já ne, to já zase cvičím tak, že jako u toho se usnout nedá. To zase ne. Jo, to se snažím být aktivní. No. Tak, kniha Gazely je tedy podle Gazely Thompsonové, která když zastrašuje predátora, tak vyskakuje 2 metry vysoko a má natažené všechny 4 končetiny. Tím se jaksi tím výrazná. A to vás napadl ten příměr, jako že jste viděl třeba nějaký přírodopisný film? Nebo ano, jasně. Něco jste viděl, když byl syn malej, některé nápady v člověku zůstávají, takže když třeba před 10 lety jsem sledoval hodně se synem vždycky v pátek dokumenty v České televizi večer o zvířatech. Tohle jsem si zapamatoval, protože mě zaujalo, že je to takový jako, že ten výkon té gazely je hysterický, že to je opravdu jako hysterický, že ta vystřelí prostě, jak má strach, jak cítí tu ohroženost. Tak jsem si na to vzpomněl, když jsem potom vlastně psal o těch spolužačkách. A myslíte si, že to ženy v sobě mají přirozeně a muži ne? Troufl bych si říct, že i když nerad zobecňuju, protože ženy jsou strašně jako různý, na což jsem postupně jako přišel při tom psaní, tak bych řekl, že spíše ano, protože vlastně ty ženy mají touhu opatrně opečovat ty své blízké a mají obavy, aby blízkým bylo dobře. Muž ty obavy má významně menší tak o své okolí. To je asi dáno přírodou. Přesně tak. Takže ta hysterie, která zachrání stádo, myslím, že spíš je jako ženská než mužská, protože muž má tendenci spíš jako odvádět individuální výkon, který je často bezohledný, zatímco žena spíš usiluje o kolektivní souhru, o jakousi harmonii a v tom se mi zdálo, že ty gazely skákající jsou jako dobrý a blahodárný, no. Hlavní hrdinky si píší do četovací skupiny, která je nazvaná Gazely. Už ten fakt je pro muže asi trošku zvláštní, nebo jak to máte vy? Máte rád tady ty skupiny, těch máme hodně, že jo, vždycky k nějaké třeba, nevím, kolektivu, který se něčemu věnuje, ale jsou tam ženy i muži. Ale muži to asi nemají jako my ženy, my máme těch skupin hodně. Já se vždycky hned odhlásím ze skupiny, protože mám rád, když ta komunikace je věcná, co nejstručnější a když se můžu spolehnout na to, že když mi pípne mobil, tak se něco děje.
ovšem ženy často komunikují v těch skupinách nebo vůbec ve skupinách komunikující lidi často si píšou zprávy pro tu radost ze sdílení různých pocitů nebo dojmů nebo přispívají do nějaké diskuze. Já jsem rád, když mi někdo řekne, jaký je problém, já ho za 2 minuty vyřeším a můžeme jít dál. Všechno ostatní mě nervuje, což nervuje moji ženu, toto třeba, protože si chce o svých problémech se mnou popovídat s maximální empatií, jako, nebo doufá, že já projevím maximální empatii, že si vyslechnu všechny její emocionální, různě rozvětvené jako mini problémky, které souvisí s hlavním problémem, a potom, že ji podpořím v jejím rozhodnutí. Čili ne, že budu nabízet své rozhodnutí, jako svoje řešení, protože to nebude tak dobrý, protože já přirozeně, tak jako asi trochu mužsky, řeším ten problém bez ohledu na emocionalitu okolí. Řeším ho tak, abych vyvinul co nejméně energie a ten problém byl definitivně vyřešen. Mm-hmm. Jo? Což mojí ženě zpravidla nevyhovuje, protože ona by chtěla vyřešit problém tak, aby měla z něj dobrý pocit, aby všichni v okolo ní měli dobrý pocit z toho řešení, toho problému, a nevadí, že to bude řešit dlouho. Protože bych chtěla, aby to bylo jako hlubině, jako dobře empatické. A to myslíte, že to máte takhle vy, anebo muži obecně? Já bych řekl, že to pro muže je docela typické tohle, protože prostě chceme všude doběhnout první, emoce nás zdržujou, jo, jako to opravdu zdržuje člověka. Jednou jsem se bavil s jedním svým kamarádem a říkali jsme si, která žena je jako pro život nejlepší. A on říkal, hlavně, aby byla v pohodě sama se sebou a neobtěžovala mě svými pocity. Jo, to bylo, takže prostě může často ty pocitové problémy nějakým způsobem jako zatěžují, a dva chlapi, když jdou spolu někam ven, tak zpravidla jdou třeba na squash, a tam nic neříkají, kromě nějakých jako výkřiků, jako vedu, jo, nebo něco takového, nebo seš na chvostě, nestíháš, nezvládáš, jo. A vlastně relaxují tím, že nemusí řešit pocity a nemusí moc komunikovat pro toho muže nebo pro mě, a myslím, že částečně i se to dá zobecnit. Komunikace je pro muže nějakou zátěží, protože prostě obtížně hledá slova, není nastavený na to, je nastavený spíš na to, aby sám všechno vyřešil, než na to, aby komunikoval s ostatními a dosahoval nějaké harmonie. No, ale říkám si, že teď jste žil 2 roky nebo jak dlouho v přípravě právě této knihy a hodně jste pronikl do toho ženského myšlení, tak si říkám, že vám to musí i právě v rodině dost pomoct. Jako nepředpokládám, že se doma hádáte, ale když byste už teď už víte, jak my to máme, jak my přemýšlíme, tak by vám to osobně mohlo pomoct. Pro mě to bylo strašně příjemné. Psát tu knížku a přemýšlet jako žena, pro mě bylo strašně osvěžující. Já jsem podnikl takovej výlet do světa, který jako v zásadě téměř znám, ale pořád jsou v něm mnohá místa, kterým špatně rozumím a nemůžu se v něm pohybovat suverénně. A toužil jsem zjišťovat, o co vlastně ženám jde. Jo? A bavilo mě zbavit se těch varlat a testosteronu a hrát si na to, že jsem citlivější, snažila jsem se, měla jsem jiný cíle, těšilo mě usilovat o něco jiného, mít jiný priority. To bylo jako moc hezký. A ve vztahu s manželkou myslím, že mi to moc nepomohlo, protože ona mě moc zná. Takže já jenom jsem možná trpělivější a snažím se
projevovat víc citů, ale já jsem vždycky docela jako projevoval city, ale často teda to byly city, které souvisí víc se mnou, než s ní. Jo, tak teďka jako jo, jakože třeba mám pocit, že jsem málo všimnutej, jo, tak to jsem dost výrazně jako třeba projevoval a teďka jako se snažím trošku víc jako vciťovat do ní, ale nepomůže to, ona to pozná, jako že tak se obecně snažím. Do všech žen. To obecně do všech žen taky, a je to docela vyčerpávající. tak já doufám, že vás to nebude tak vyčerpávat, protože stále si povídáte se ženou. Jo, jo, ne, to je krásný, ne, to je krásný, jo, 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 ne, povídáme si s Patrikem Hartlem na dvojice stále. A je mu velikou ctí, že i já jsem se do té knihy dostala. Ano. Takže i kdybych už v životě nic nikdy nedokázala, tak v té knize zůstanu, což jste mi udělal velikou radost. Ano. A mimochodem jste udělal vlastně i reklamu našemu tady rozhlasu Dvojice, protože ano. Se tady píše. V 6 večer nasedla na kolo, v tomto případě tedy Helena, a zamířila na Vinohrady do budovy Českého rozhlasu. Adéla Gondíková, která k ní chodila do centra cvičit, vypadám, že cvičím, děkuji, jí pozvala na rozhovor na Dvojku. A tady to pokračuje dál, samozřejmě nereálnou situací. Ano, jasně. Nicméně jsem se dostala do knihy. To je hezký, tak ne? Já jsem vám jako utkvěla v paměti takhle ze všech těch rozhovorů, které jste v životě dělal, nebo? Jo. On člověk... Já hrozně rád vsazuju ty svoje vymyšlené příběhy do co nejreálnějších kulis a jsem rád, když čtenáři můžou cítit, že ten vymyšlený svět je jejich svět, že oni jsou taky součástí toho světa a že můžou třeba Helenu někde potkat, jo? Protože když tam zmíním vás, tak ten autentický detail vlastně pomůže to tomu příběhu, aby byl uvěřitelnější. To dělávám často a dělám to rád. Taky jsem si vytipovával celebrity, který můžou chodit teda cvičit do centra k Heleně. A tak, aby jako všichni lidi rovnou jako cítili, že to je jako správně, jo, že to tak, potkal. Že to je jasný. Jo. Tak to dělávám rád. No. Vzpomínáte na křest, který proběhl už vlastně v našich očích poměrně dávno, před 2 měsíci nebo kdy, bylo tam spoustu lidí. A vy nemáte vlastně rád úplně pozornost, ale tam na vás byla upřená veliká pozornost. Jak prožíváte tyhle situace? No, pokaždé s každou knížkou přemýšlím o tom, že to zruším, ten křest. Ale potom vždycky... Mně se na tom líbí, na tom křtu to, že se setkají různí herci a různí jiní lidi společně, kteří třeba se dlouho neviděli, protože já znám spoustu lidí z různých sfér té pražské kultury, to zní srandovně, ale oni se tam sejdou a třeba ječej holky se tam objímají, protože se nevidějí třeba 10 let, protože spolu třeba nehrajou v divadle a to mě těší a baví a ty lidi se tam cítí dobře, protože si spolu povídají. Jediný, kdo se tam necítí dobře, jsem já, protože já se stydím, že přišli kvůli mně. To já jsem měl i na svatbě třeba. Já jsem se opravdu, svatbou jsem se prostyděl, protože jsem měl pocit, že všichni přijeli jako kvůli mně a to mě není příjemné. Já jsem radši v pozadí a hlavně nechci mít žádnou společenskou funkci nebo vůbec žádnou funkci. Jako přirozeně já jako Patrik toužím po bezvýznamnosti, abych, když přijdu do nějaké společnosti, tak aby si mě nikdo nevšímal a aby bylo jedno, jestli tam jsem nebo nejsem, abych mohl se vytratit a tak. A to se mi třeba na křtu mé knihy prostě nemůže podařit, ale tak snažím se nestárnout. To je jedna z těch věcí, co třeba žena nemá na mě ráda, že jsem čím dál tím pohodlnější a vlastně odevzdávám se svým vlastním pocitům, které jsou čím dál tím uzavřenější a já vlastně chci mít klid a chci být sám. To jsou jako moje dvě jako mantry a abych nestárnul a abych vlastně držel se světem krok, tak se setkávám s lidmi. Já jsem jako hrozně rád
že je vidím a zároveň je to pro mě nějak náročný, protože jsem prostě plachej člověk. No. Vy knihu vydáváte každý dva roky. Už teď je jasné, že v roce 2025 vyjde další kniha. Mimochodem 7. listopadu už jste ji začal psát. Ano, co ano. Se dá za 14 dní napsat? Kolik stránek? To já takhle, já teďka kompletuju děje v kapitolách, teď jsem ve druhé kapitole, kapitol bude 14, mám teda rozvržené základní obrysy dějů ve všech 14 kapitolách, to už teda, ale mám delší dobu, takže vím začátek toho příběhu, konec toho příběhu, prostředek, čím vším ty hlavní postavy projdou. Hrozně mě to baví a mám strach, protože je to strašně hezký, dojemný příběh, ale strašně hezký. A já to potřebuji nepokazit po cestě. Potřebuji, aby se mi nevytratila ta silná emoce na konci. Takže na tom budu makat zase jak blb. No, teď jsem v té druhé kapitole, já vím, co v té kapitole se má odehrát a teď to rozepisuju do jednotlivých situací a pak teprve, až rozepíšu všechny situace všech 14 kapitol, tak budu mít třeba 40 nebo 50 A4 stran a začnu psát normálně od strany 1 dialogy a vůbec jako to maso. Bude to mít zase nějaký zvířecí název? Ne, určitě ne. Určitě ne. Nebude. Je to velký, já mám rád, v tom byly zajímavý i gazely, mám rád úkoly, které jsou větší než já. Úkoly, které na první dojem jsou pro mě nějakým úlekem, že nevím, jestli to zvládnu. Protože když potom hrozně moc makám, tak můžu věřit, že to bude nějak dobrý nebo výjimečný. Jako mělo by to být tak, že když člověk napíše, že čím víc knih člověk napíše, tím by se mu mělo psát lehčeji, ale u mě je to naopak. Já si pořád jako se snažím pracovat mimo svoji komfortní zónu, aby prostě ten další příběh byl co nejlepší, takže potom trpím, no, že se musím jako snažit. No. Já jsem ty zvířecí témata řekla schválně, protože jsem chtěla navázat nejdřív na gazely, ale také na bobry, že jste měl ty takové zvířecí období a k tomu se s dovolením dostaneme po písničce. Dobře. Já jsem nakousla téma bobrů, protože když jsme se tady povídali asi před 2 lety naposledy, tak jste je teprve dopsal a měl jste před tím režírováním. Ano. No a teď si o tom můžeme povídat, jak to vlastně dopadlo. Dopadlo to dobře, to jsme všichni zaznamenali, ale zajímá mě, jestli jste se nesetkali s ochránci přírody, kteří by měli něco proti. Ne, nesetkali. A nebo mi to ochránci přírody neřekli, ale i ti milovníci přírody mají smysl pro humor. Mají smysl pro humor, no. Ono je to, já vlastně ten můj humor je vždycky drzej, vždycky provokuju, ale vlastně mám rád lidi a ono to z toho jako je vidět. A mám rád i ty bobry, jako konec konců i nutrie tady v Praze. Jo, těch je ale hodně. No těch je tady hodně, těch nutrií v Praze, no. A já, no právě, vidíte, no. Už na vás už je jich hodně. A já třeba, na ní je taky jich hodně. A já napřed byla, moje dcera, ta 6letá, byla nadšená, že vidí nutrii a pak už utíkala před ní, protože ta nutrie se nebojí. A je zvědavá, jako jestli třeba něco nedá, tak moje dcera pištěla, utíkala na Střeleckém ostrově před nutrií. To je hezký, to je scéna, která jako je těžce uvěřitelná, že dcera musí utíkat před nutrií. Vy máte rád legraci, ten humor zkrátka potřebujete k životu, ten smích, který právě přichází. Ale také si děláte legraci vlastně ze smutných věcí, to máte rád. A to je černý humor? Hmm. Ne. To není černý humor. Ne. Ze smutných věcí? Já tam vždycky, když ten smutek je dostatečně zobrazený, tak tam je vždycky silná empatie. Ten černý humor podle mého názoru nemá empatii. Ten je založený na tom, že právě, že jako pozoruje tu situaci chladně a je to vtipný. A já si rád z těch smutných věcí dělám srandu
skrz to, že zároveň nějakým způsobem toho čtenáře nebo diváka do toho smutku namočím, protože já jsem vlastně melancholický a jsem přecitlivělej a rád se tulím. Jo, jsem takovej jako citovej typ. A přišel jsem na to, už když jsem byl malej, když mi zemřela babička, tak jsem měl záchvat smíchu. Velký. To jsem ležel na zemi v kuchyni, měl jsem velký záchvat smíchu a přišlo mi strašně srandovní, jak se všichni tvářejí smutně, když mi říkají, že zemřela. A zároveň mi to bylo líto, ale přišel jsem tehdy na to, že je možný cítit i smutek, i velký smutek, i úzkost a zároveň se smát a zároveň vnímat, že to je vtipný. A nebyla to spíš nějaká to reakce hezký. Taková, nebo vám to asi legrační, vám to nepřišlo? Přišlo mi to legrační. Bylo to srandovní. I bych to uměl natočit, tu scénu, a byla by velice vtipná. Protože čím víc jsem se smál, tím víc měli rodiče obavu, jestli jsem v pořádku, ano. Co se jako děje a přitom ty vztahy rodinné byly třeba jako komplikovanější vzhledem k babičce. Ona mě vždycky nutila jíst něco, co jsem nechtěl a přitom to myslela dobře, teda chtěla, abych jako nevypadal jako pavouk a takže já jsem to měl takový jako ambivalentní ten vztah k ní. Ale vlastně to mě baví mě dělat si srandu a zároveň ale soucítit s těma postavama. Takže černý humor to myslím není. Co děláte při premiéře? Díváte se na diváky? Nebo ne, jste někde v zákulisí? Ne, jsem úplně v pohodě. Já už jako třeba 3 týdny před premiérou vím, jak to dopadne a jsem si tím jistý. Nervózní jsou herci, aby něco nepokazili. Já už na premiéře nemám co pokazit a většinou už jsem si jako jistý, že to bude dobrý. No, tak si můžeme zakončit tento vstup. Ano, ano, je to pravda, je to dobrý. Zajímá mě další věc a to jsou vůně. Vy jste velice citliví na vůně. Jo, jo. Jaké máte rád, nebo co to znamená? Vadí vám některé? Nebo no, co to znamená, že je člověk citlivý na vůně, že? Většinou mu většina věcí vadí. No, no právě. Protože lidi nevoní, jo, v zásadě. Jako to je zajímavý. Přirozeně ne, stejně tak jako příroda, když si čichnete k psovi, tak on taky málo kdy voní, jo. Takže lidi si vymysleli velice sofistikovaný systém, jak vlastně sami sebe ovonět, jak prostředí, ve kterým žijou, zpříjemnit vůněmi, to ani si nejsem jistý, jestli nějaký živočich na planetě dělá. A je to hrozně, je těžce se o vůních mluví a než jsem Já jsem vložil tuto svoji zálibu šárce do gazel a předtím, než jsem začal psát, tak jsem se setkal s jednou kamarádkou, která se vůněmi skutečně odborně dlouhá léta zabývá, abych nepsal nějaký blbosti a já to takhle dělám vždycky, že dělám nějaké rešerše, tak nasaju tu problematiku, abych věděl, o čem píšu, protože já ty vůně vnímám animálně, jo, prostě buď to mi voní nebo nevoní a nejsem schopný sofistikovaně třeba rozebrat, co je ten kmen té vůně a co je ten ocásek a ty různý další jako to zase ne, deriváty. Jako že byste přesně věděl hned, že někdo přijde nebo to naopak ne, to nemám, zase ne. Tohle nemám. No, ale takže víte hned, že vám to nevoní nebo vám to voní. A je to obtěžující. Tato vlastnost je pro člověka obtěžující. Taky jsem v rámci svých rozhovorů s různými kamarádkami přišel velice často opakovaně k tomu, že vůně je klíčová při výběru partnera, ale i potom při komunikaci s partnerem. Je to zvláštní, chlap to neřekl ani jeden. To nebylo v arzenálu jako že by mu ta žena voněla. No, musí vám vonět. Jako asi to, buď to považovali, buď to chlapi považují za samozřejmost, anebo
to prostě neřeší, což je častější, bych řekl, že vlastně to neřeší, ale vůně jsou jako krásný. Blíží se nám také vůně Vánoc, a vy tradičně odjíždíte s rodinou pryč na Vánoce. Jo. Jak vznikla tahle tradice? Co Ježíšek vozí dárky i tam? My vždycky požádáme Ježíška, teďka s Ájou, aby přišel k nám třeba o 2 nebo o 3 týdny dřív. Mm-hmm. A on vždycky normálně přijde, jo? On přijde o 2 nebo 3 týdny dřív. Já kupuju stromeček a zdobím ho 1. prosince, jo, s Ájou. Všechno uděláme, prostě všechno děláme, akorát všechno dřív. A letos budeme, myslím, mít 17. nebo 16. prosince Vánoce, jako Štědrý večer. Všechno se jako odehraje, všechno uděláme a potom odletíme, protože tady je takové... Praha je strašně krásná předvánoční. A potom, jak přijdou ty Vánoce, ten Štědrý den, tak začne být taková vykradeně hnusná a je tady bahno a prší. Vždycky. A z toho já mám depku. Já se hrozně těším na Vánoce a hrozně rád zdobím a tak, no ale pak, když přijdou ty Vánoce a už se není na co dalšího těšit, tak hrozně rychle spadnu do nějaké takové, jako do takového splínu, takže když jezdíme do tepla, tak tam se tohle prostě nestane. Já si ty Vánoce užiju toho 18. prosince a potom se ještě těším na to, že vlastně ten vánoční čas pořád trvá jako dál. Je to hezký, no. Je a to... konkrétně v ten den prostě jenom večeříte a díváte se potom třeba na pohádky tam už. Ne, my se nikdy na pohádky nedíváme, já nemám rád pohádky. Protože tam je jasný, jak to dopadne. To mě úplně neuvěřitelně ale irituje. Ale děti to mají rádi třeba. Tak se dívají sami, no. Patriku, já vám děkuju, že jste přišel, že jste byl hostem a že jsem se dostala do knihy, je to opravdu má děkuju za pozvání, děkuju moc. Mým hostem byl spisovatel Patrik Hartl a zítra dál poslouchejte Blízká setkání. Děkuji vám a nashledanou. Pa, pa. Český rozhlas 2. Rádio, které vás baví.